A ne, sorry, tohle byla jiná bublina. Dneska si povíme o S&P 500. Ano, S&P 500 je podle mě v bublině. Zda praskne, nevím, ale co vím, je, že zde je strukturální riziko, o kterém si budeme povídat. Mé jméno je Kirill Juran, jsem partner v Simple Hedge, jdeme na to. Investice do S&P 500, tak jak jsou prezentovaný, mají dvě výhody. První výhoda je pro fond, který se nemusí namáhat s tím, že dělá picking investic a namáhá se jenom s tím, abyste investovali prostřednictvím něj, čili má nějaké fíčko z objemu a je mu úplně jedno, jak se index vede. A druhá věc je vy nemusíte dělat nic aktivně, vy jenom investujete do fondu, on udělá všechnu práci za vás. No a tady to začíná být zajímavý, protože to, jak je S&P 500 a většina jiných fondů také konstruován, tak je o tom, že funguje na základě vážení kapitalizace dané společnosti oproti celkové kapitalizaci indexu. To znamená, že pokud chcete investovat do té pětisté společnosti, tak pokud investuju 100 korun do S&P 500, tak ta pětistá společnost získá 0,000 nic, pár halířů, a například Apple, který je první v S&P 500, tak získá 7 korun ze stovky. Tesla získá 2 koruny. To znamená, že zhruba třetina kapitálu, který investujete do S&P 500, tak je investována do 10 největších společností na trhu. No a tady to začíná být zajímavý, protože S&P 500 se chová jako sněhová koule. A ty největší společnosti jsou největší sněhová koule. Protože pokud jste dokázali už doteď nabalit velkou kapitalizaci, tak tím větší vaše kapitalizace bude v budoucnu, protože ten objem kapitálu, obrovský objem kapitálu, který nyní proudí přes S&P 500 do 500 největších společností, tak velká jeho část přistane právě u vás. No a v takovém případě přestávají fungovat základní investiční poučky. Přestává fungovat například poučka, že cena je funkcí rizika. Že čím větší mám cenu, tím větší je riziko, když to aktivum kupuju. Tady to funguje obráceně. Čím dražší akcie je, tím dražší bude. No jestli tohle není letadlo, tak už nevím co. Nefungují zde takové poučky jako margin of safety. Taková ta klasika fundamentální investiční, co byste měli dělat. Měli byste kupovat společnosti, které jsou podvaluované, měli byste mít nějakou price discovery fázi, kdy ten trh určuje, kdy ta společnost je drahá a kdy ne. No a ve chvíli, kdy převládnou fondy, indexové fondy, ty, které investují na základě S&P 500, tak v tu chvíli tohle všechno se vymaže a ty společnosti se stanou jakousi poukázkou odtrženou od skutečné hodnoty těch biznisů. Jo, v tu chvíli už akcie není podíl ve společnosti a společnost není za účelem získávání zisku, ale je to zkrátka nějaký instrument finanční, do kterého se leje stále více a více kapitálu a bude se do ní lít stále více a více kapitálu, dokud ta bublina nepraskne. No a teď ta hlavní otázka. Praskne ta bublina nebo ne? Nevím. Vím, že funguje Lindy efekt, pokud něco funguje dlouho, tak pravděpodobně to bude fungovat déle, než to, co funguje kratší dobu, takže to je zase kontraargument. Zároveň můžete říct, že Warren Buffett, velký investor, je zastáncem investice skrz S&P 500. Co to pro mě znamená a pro mě, jaké z toho jsou závěry, takže tím spíš je pro mě aktuální nějaký stock picking a vybírání podhodnocených společností. Protože většinou nevydělá a tady jsme bavíme o retailu. Tady se bavíme o úplně bezmyšlenkovitým kapitálu, který se takhle leje do toho indexu a tím spíš mě dává smysl jít contrarian cestou a vybírat si to, do čeho investují, protože pokud většina investorů nebo velké množství investorů tohle dělat nebude, tak tohle může být vaše konkurenční výhoda. Díky moc za pozornost, tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct. Myslete vlastní hlavou, to vás nikdo nenaučí. Ahoj.